Hezký den. Hledáte wallpaper ve vysokém rozlišení? Stáhněte si pozadí na plochu svého počítače či notebooku, které vám navíc pomůže naprogramovat své myšlení. A den za dnem otevřete svou cestu k prosperitě. Hledáte pozadí na plochu svého počítače a chcete, aby to bylo něco speciálního? A zamlouvá se vám myšlenka zlepšit svou nynější finanční situaci? Možná, že žijete z měsíce na měsíc od výplaty k výplatě. Možná jste otrávení z toho, že jste stále na stejné úrovni příjmu. A možná vás rozčiluje to omezení, které v životě díky tomu máte. A možná jste frustrovaní, protože tak nemůžete vzít svou rodinu na vysněnou dovolenou nebo si nemůžete koupit to, po čem již dlouho toužíte. Chápu vás. Je to nepříjemné a rozumím tomu, jak se cítíte. Přemýšleli jste někdy o tom, proč někteří lidé prosperují, zatímco jiní sotva vyjdou z měsíce na měsíc? Většina lidí má za to, že ti, kdo prosperují, měli jednoduše štěstí. Pravda je taková, že téměř nikdy to nebyla náhoda. Úspěch a prosperita je velmi zřídka o náhodě. Více než náhoda je potřeba správné nastavení mysli. Neboli je to o způsobu, jak daní lidé přemýšlí. Což sice může způsobit, že se tak i dostali do situace, kdy se na ně usmálo štěstí a oni získali nějakou výhodu proti jiným, ale to správné nastavení mysli bylo zásadní, klíčové a rozhodující. A stejně tak to platí pro vás. Jestliže zažíváte nějaké nepříjemné pocity vzhledem ke své vlastní prosperitě, pak to, co budete číst dále, bude jako balzám pro vaši duši, protože vám to pomůže naprogramovat vaši mysl a nastavit se na prosperitu. Začnete vidět více příležitostí, ze kterých budete schopni prosperovat. Vědomě vytvoříte podmínky a situace, kdy se stanete magnetickými pro peníze a díky tomu se dostanete na novou úroveň vlastního života bez hranic. Jestliže jste zkoušeli téměř vše, co vás napadlo, abyste se svým příjmem posunuli výše, ale přesto to nefungovalo a máte chuť to vzdát, tak vězte, že řešení existuje. Potřebujete si přečíst celou stránku pečlivě až do konce. Jestliže trpíte podvýživou v oblasti hojnosti a prosperity, pak si stáhněte tyto nádherné wallpapery neboli pozadí na plochu vašeho počítače. Protože díky těmto krásným a praktickým wallpaperům si každodenně naprogramujete svou vlastní mysl. Jestliže vás toto téma zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celou stránku. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.